Rodina Fevle není známa pouze tím, že dodává komponenty a příslušenství pro kolejová atrakční vozidla, což reprezentuje hlavní výrobní program našeho závodu, ale je také známým francouzským producentem vín. A tohle v práci nesmíte. Rozhodli jste se pracovat v nadnárodní společnosti, jejíž hlavní činností je strojírenská výroba. Je proto nezbytné seznámit se s pravidly chování při práci i v neobvyklých krizových situacích, ke kterým by mohlo dojít, a minimalizovat tak negativní dopad na vaše zdraví a život. Během dnešního úvodního školení vás seznámíme se základními pravidly bezpečnosti práce. Dozvíte se, co je a co není pracovní úraz a jak se takový úraz posuzuje. Dozvíte se o prevenci bezpečnosti práce, o nezbytnosti používání osobních ochranných pracovních pomůcek, o poskytnutí první pomoci, naučíte se, jak manipulovat s chemickými látkami. A na konci tohoto školení budete znát interní pravidla o nakládání s odpady. A co dělat v případě požáru? Ve výrobní hale hrozí různá rizika, například pádu. Au! Nebo pohybu zavěšených předmětů. A vysokost dvižných vozíků. Au! Ja! Zaměstnanci jsou tu vystaveni zvýšené hlučnosti! A pracovníci svařovny neionizujícímu ultrafialovému záření. Proto je při práci nutné dodržovat bezpečnostní předpisy. A používat ochranné pracovní pomůcky. Pracovní oděv, případně respirátor, ochranné brýle a ochranné rukavice. V opačném případě hrozí riziko vám nebo lidem ve vašem okolí. Pracovní úraz také nejsou následky fyzického násilí mezi zaměstnanci. Jako pracovní úraz nebude rovněž posouzeno zranění, které si zaměstnanec způsobil úmyslně. Je nesmírně důležité být obezřetný, i když provádíte rutinní činnosti. Člověk většinou snižuje svoji pozornost a myslí u toho na něco úplně jiného. Ty ne, viď? Já ne. V celém areálu platí přísný zákaz kouření a manipulace s otevřeným ohněm. Kouření je povoleno pouze zde, na vyhrazeném místě. Ve výrobní hale se nachází automatická požární čidla, která se spustí při podezření vzniku požáru. Jakmile uslyšíte požární alarm, okamžitě se evakuujete sem na hlavní shromaždiště před turniketem. Pokud pracujete ve skladu, shromaždiště se nachází u bočních únikových dveří. Je tomu tak proto, že v případě ostrého požárního poplachu se spustí mezi výrobní halou a sklady protipožární opony, aby se požár nešířil z výroby do skladů a nebo naopak. Ve skladech se potom ještě spustí automatické sprchové hasící zařízení, takzvané sprinklery. Při evakuaci je váš nadřízený povinen vás všechny přepočítat a zjistit, zda došlo k evakuaci všech pracovníků. Během evakuace, zranění či jiné mimořádné události platí, že vždy zachraňujete jako první sami sebe. Pokud se na to cítíte, zachraňujete kolegu a poté opět, pokud se na to cítíte, vytahujete například tlakové láhve a zabraňujete tak dalším nebezpečným situacím, například výbuchu a tak podobně. Majetek nezachraňujete, ten pokrývá pojistka společnosti. Evakuace by měla být provedena do 5 minut.